sebe nic nevnímáte. Když bude zle, tak to fotr vyřeší, tak se hodně prožíváte. Být uznávanej znamená in, po ničem jiným snad netoužíte. V tom vašem světě zhuleným máte pocit, že všechno víte. To jsem fakt zvědavej, no tak co od nás čeká? Jako zub bolavej a s tím soucitem jdi někam. O nás víš, kulový, no tak o co se tu snaží? Možná jsme nuloví, tak co se před náma jak starej vůl plazí? Pěstujem ve vás velký já a sami se sebou co dělat máme. Máte být dokonalý se nám zdá, kolik času na vás máme. Žádnej velký cíl před sebou, stát jenom podobat se s námi.